Blbá kuka. Pojedeme pak výtahem. No vůbec, s tebou, to je jablečnej, ne? Že mě to nenapadlo, vole. Tam hovno vidím. Kiki. Hej, hej, Karlo, vyvary. Kalkyni, co ti nesmáš? Tu jsme celá třída na Dianě. No. A tam mám pobyt, pane, že nechci Kucí, zamávejte! Naši kucí dole. Výhled na... Já ti pak to video pošlu. Jo. Marie! Já udělám. My tam vidíme filmy Kobera, z naší ulice. Kobera dělá, Kobera dělá chytrýho. A tam nevidíme zase. Kombajn. Tam mám vidět. Já vidím naši.